Vzal bych si tu knížku o duších. Prosím, jen nikomu neříkej, odkud ji máš. Toho pošuka poustevnického by trefil šlak, kdyby zjistil, že jsem si ji vypůjčil. Děkuji. Thank you.
Ten zatracený rybář mě odmítl převést na ostrov Černý. Co chceš? Ty jsi psala tuhle zprávu? O zubech požíračky? Potřebuju jich 10 na nápoj lásky. Tady jsou. Děkuju. Jsou s tebou jen potíže.